Zbraní přípravy, ty. Ale malé, ty nikam nejedeš, ty seš tady, ty. Ty nejsi skuter. Tak, Jožky, závodní stroj. A tady Forza. No. Tak. Nákladňák. Nákladní automobil. Druhá zastávka přibližně po 56 km. Protože první zastávka byla, že jsem neměl klíče. Teda pardon, měl jsem klíče tady. Tady jsem měl klíče, tady. No a teď jsme někde, nevím, 20, ani ne, 15 km od Horšovského Týna. Na napití zastávka. No a jdeme po takových silnicích třetí třídy. Užíváme si to, je pěkně. Ale vzadu je Šumava. Ale na tuhle kameře asi vidět nebude. No, takže asi tak, no. Tak, zastávka číslo 2. A já už asi nebudu číslovat, pak se zapomeneme. Rozhodli jsme se, že pojedeme vlakem. Ne, pardon. Tady jsem v roce 1975 vystoupil a byl jsem sem odvedený. Na tuhletom nádraží jsem vystoupil a byl ze mě voják základní služby. Pak mě někam odveleli, už si to ani nepamatuju, ale pamatuju, ale není to důležitý. Takže to je jenom taková malá zastávka tady na nádraží v Pobyžovicích. Pak jsem sem samozřejmě ještě jezdil do kina, ale to už tady kino hledat nebudu, nebo teda nepojedeme tam. No, tak pokračujeme dál. We made our way to a hill beside the sea. With salt in the air and sand on our feet. We felt the sun as it burned upon our skin. These memories will stay with. Tak další zastávka, my jsme byli v Mírsku, tam jsme se najedli v kempu, docela dobrý, bylo nám to doporučení a teď zajeli jsme si do Německa, tady se pokocha těma pěknýma silnicema, teď jsme na parkovišti, který je 1050 metrů nad mořem. No, tak tady jsme zastavili na chvilku a odpočíváme. No, v každém případě pojedeme zase zpátky do Bavorské Rudy, do Železné Rudy a tam směrem na Sinní a tam tady se rozveme. Motorky šlapou bez problémů, nebo skutry šlapou bez problémů. Jeruška je v těch kopcích trošku pomalejší samozřejmě, ale jede to až překvapivě to PCX to dobře, jako opravdu hodně dobře. Maže to ty bláho, upaluje s tím klidně 100, úplně bez problémů, takže docela fajn to je. Takže ráno, dobré ráno, jsme teda na Šumavě. Jeruška připravená už na výlet. Tady jenom narychlo ukážu, kde spínkáme. V penzionu jsme tu spokojení. Je to na... Vlastně sem nahoru jsou Kvildy, Horská a Kvilda. A tadyhle dolů je Rejštejn a Kašperský hory. No a teď jedeme na Sovi, Foticovi, snad se nám to povede.
We found our place on the branch of an old gum tree. Our feet would sway to a voice in the breeze. And birds would sing on the banks of a narrow stream. These memories will stay with me. We made our way to a hill beside the sea. With salt in the air and sand on our feet. We felt the sun as it burned upon our skin. These memories will stay with me. Takže brzy ráno, těsně před odehrním, ještě dorazili do Borové Lady, na ty sový voliéry. Já se na to moc těším, protože sovu si přeju vyfotit, ale samozřejmě v zoologické zahradě já nějak večer tě nevím. Je otevřeno o 10, je asi za 10 nebo za 15 minut bylo otvírat. Je to zajímavé, ale teď bohužel v protislunci, úplným protisvětle, takže to těžko, zkusím se někam schovat. Je to taková voliéra obrovská. Konstrukce je to vymakaný docela, jenom to lano je teda šílený. A tam jsou ty sovy. Byl je skovaný, tak jsem zvědavý, jestli se mi povede nějaká fotka, jestli nějakou uvidím, kde budou chrápat nebo co budou dělat. No, tady je ruška. Tak. To jsou ty sový výhledy, kvaho. Snad se mi povedlo vapit možná 5 sov, díky tady paní, která tady provází od hodná. Kdyby nám neřekla, kde ty sovy jsou, tak je neuvidíme. Byli jsme tu úplně první, tak jsme měli štěstí. Moc pěkný je to, moc pěkný, opravdu to tu mají.
Tak ještě pohled na Kašperky, známej. Chtěli jsme jít na Kašperk, ale v tuto je strašný horko, nějakých snad 630 stupňů nebo kolik je. No, tak Kašperky dobrý, ty bláho. Když jsem sem jezdil, tak ta vedoucí MKSky nějak říkala, že to je jedno z nejbohatších měst v České republice. Jen tak pro zajímavost. No, policie Modrava, hele, tamhle. No jo. Tak ještě krátká návštěva v Kašperkách, v muzeum, který určitě každý znáte. Tak jsme se tu zastavili. Já přesto, že jsem byl v Kašperkách snad, já nevím, už asi 200krát, tak jsem tady poprvé. Ale tak to jenom takhle objedeme. Narychlo. Nejsilnější motorka je tady tuta. Tadyhle ta. To je pro prcky. Superbike, ty bláho. Nějakej. Nádherný. No, celý to projdeme. Tady Čechie. To snad ani nemá cenu vyprávět. Bemerland, legendární. No, tady Čízy, Maneti, ty bláho. Tamhle prase, skútr. No jo. Já to něco dělá. Ještě jí říká Jaruška, že si to nahrává, asi to nahrává. Indian, vzadu Indian, jdeme na ní. Červený Indian. Ještě jdeme na Indiana. Tady máme Indiana. Indiana. A Indian je 1928. To je trošku starší než já, ale nebo moc. Nějaký pohraničí. Asi ten jak ho zabavil. No, tady toho je. Ale kdybyste někdo měl někdy chuť z motorkářů, tak se tady objevte. Je to fajn, co? Je v Rudě. Jo. Toto by mě zajímalo, co je. Budeme přečíst. Jo, to je na plochou dráhu za vodičema. Ty bláho, to vůbec není. Ale přitom to vypadá, že to má... Já samozřejmě karburátor to vidím. Svařený rám nějaký, něco. Nádrž Čízy. Ale motor mi připadá, že je z Harleje. Není? Vodící stroj, to si to ještě no, je to vím, no, na plochý dráze, no, to říkám. To je na plochou, že to nikomu není obráno. To cyklistí. Motor matchless. Tak to. Tady je kolo na plochou dráhu. A zatím to jelo. No, zajímavé věci jsou tu. Kašperek dolů jsme sjeli k Otavě, to už je Otava, Očenkovo pili, doufám, že to tak je. No a tak se tady schladíme trošku. Těch míst, kde se dá zastavit, je čím dál tím míň a bude to asi i čím dál tím horší. Já si pamatuju místa, kdy to šlo, bylo to bezproblémový, ale asi už to nikdo nechce, nebo to prostě má být zakázaný, nebo to zakazujou. No, a to je pořád pěkně tady krásný chládek. No.
ještě takhle to obejdu. Tady je nějaký takový... Tady se koupal nějaký pán se psem před chvilkou. Tady vylez ven. No, děti si to staví nějaký hráze. Je to teda jedno z mála míst, nevím, já jsem nejel až do Sušice. Už dlouho, já jsem na Kašperticky jezdil horem. Na Stachy a tam tudy. A tak je to jedno z mála míst, který už nevím, jak vypadá, protože... A změnilo se to teda hodně, no. No, a zítra domů. Tak, čtvrtek 18. asi půl jedný. Před pár minutama jsme dorazili Ondičky. Obě dvě najeli zhruba, za ty tři dny jsme najeli zhruba kolem 550 km. Ondičky jsou naprosto v pohodě. My jsme teda docela unavený. Nebudu říkat, že ne. Jsme rádi, že jsme doma. A já sama za sebe musím říct, že jsem to neskutečně užila. Já pevně doufám, že i Vošek. Bylo to super. Takže naše první expedice. 2022. These memories will stay.